cítím ty buráky všude, vole. Takhle tady makáme. Kluci makáte? Jo, kluci makají. Dobrá práce. Kurevsky makají. Šupka už se potí. No hrozné, vole, makáme. Je to dřina, no. Je to pěkně ostrý. Se těším, až půjdem domů. To pěkně ostrý. Nás to nebaví. Jsme teďka do té práce došli, ne?